Dobrý den, dámy a pánové, já jsem zde za tu nepolitickou část, jsem zástupce Asociace soukromého zemědělství České republiky, což je největší profesní organizace českých zemědělců, která sdružuje hlavně sedláky z takových těch rodinných statků a rodinných hospodářství. My jsme v loňském roce byli osloveni s nabídkou spolupráce od TOP 09 a velice rádi jsme se jich chopili, protože ti sedláci jsou vlastně lesníci, kteří mezi námi taky jsou, protože spousta sedláků našich má své nějaké soukromé lesy, tak se pohybujeme v terénu a naše práce nás přivádí vlastně denně do přírody, kde vidíme ty dramatické změny, které na nás dopadají v rámci klimatických změn. A proto vlastně jsme schopni, si myslím, velice fundovaně jako první přivést politiky na to, jakým způsobem je potřeba změnit zákony, aby nám vlastně ta současná legislativa nebránila vlastně v tom se přizpůsobit těm změněným podmínkám vlastně životního prostředí, které ovlivňují vlastně naše hospodaření. My jsme rozdělili vlastně tu naši práci na tři skupiny. Jedna skupina vlastně jsou lesy, to je teďka ten první výstup, další skupina je zemědělská krajina, a třetí bude voda jako taková a vlastně to, co tady vlastně uvádíme k lesům, tak je vlastně první krok a první výsledek naší vlastně dá se říct 9měsíční spolupráce. Jsme rádi, že vlastně není to jenom na bázi jedné politické strany, že se přidávají další, že se přidali Piráti, protože jedna politická strana vlastně nebude asi úplně schopna prosadit ty důležité změny, které nás v těch zákonech čekají a které jsou nevyhnutné, protože vlastně ten stav životního prostředí už dramaticky ovlivňuje vlastně naši existenci a hospodaření všech lidí v této republice. Co se týče lesů, tak je jasné, že je potřeba velice rychle ustoupit od pěstování smrkových monokultur a přejít vlastně na pěstování lesů smíšených, stanovištně a typologicky vhodných, které jsou mnohem odolnější než vlastně nestabilní smrkové porosty, kdy se dneska díváme na velice rychlý rozpad těch porostů po celé republice, kdy se tam zhroutil trh ze dřevem a čekají nás veliké ekologické dopady v rámci ohromných holin, které zde vznikají. A vlastně prvním úkolem, který v rámci toho zákona bude, tak bude samozřejmě zalesnit holiny tak, aby nedocházelo k ekologickému poškození půdy, aby jsme nestratili lesní mikroklima a potom, abychom dále lesy pěstovali mnohem lepším způsobem, než jsme to dělali doteďka. Teď bych předal slovo dalším. Děkuji.